mimo. Tak se na to podíváme ještě jednou. Ano, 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 ale řekl bych, že to byl Mojžíš. Jestli to správně vidí. No, nebo Martin Zečovič. Asi to necháme na Luku, na tohle. Tečna byla, to je jednoznačné. A možná podle úsměvu Martina Zečoviče by skoro typnul, že to ví, že dal gol, ale... Zatím branka připsaná Martinu Eratovi. Ale počkáme si ještě na kontrolu videozáznamu. Každopádně kometa bleskově využila první přesun. A vede 1-0. Něco není v pořádku.